Ashnu Ouhara, praktický yoga. Kapitola 3. Indická anatomie člověka, nervová střediště a jejich skryté působení, sídlo životní síly, cíl joginů, kterak zničiti žádostivost a vášně, guru okultní učitel, cvičení dechová a zdraví, schopnosti a síly joginů, zvláštní směry pro žáka. Věnujme nyní trochu pozornosti indické anatomii, která se poněkud liší od anatomie evropské. Středem, kolem něhož se vše otáčí a k němuž vše tíhne i různá střediště nervová, jest páteř. Všechna cvičení směřují k tomu, aby osvobodila a rozvinula tato nervová centra a zvláště, aby uvolnila průchody uvnitř páteře. Na této nahoře nalézá se ústřední nerv, zvaný poeticky nektarem, jejíž vylévá měsíc. Tento nektar dělí se ve dva proudy, z nichž jeden stéká po levé straně páteře a sluje ida. Poznámka redaktora Otakara Grise. Ida, název současný se slovy Chandra a Soma, značí tolik, co levostranný průchod. Vzniká jako jiné průchody v krajině pupeční, na kandu, vede ku hlavě, kde s pingalou ústí do sušumny, spojující přímo hlavu s pupkem. Proto také dýcháme-li levou chřípí, vniká dech, astrálně myšleno, do idy. Dýcháme-li pravou chřípí, vniká dech do pingaly. Konec poznámky. Tento nektar dělí se ve dva proudy, z nichž jeden stéká po levé straně páteře a sluje ida. Připomeňme si, co jsem pravil o chřípích. Druhý teče páteří a nazývá se sušumna. Poznámka redaktora. Sušumna jsou značné názvy Paschima, Brahmanady, Suniyapadavi, Brahmarandhra, Mahapatha, Smasana, Sambhavi, Madhyamarga, Agni a Paschima Pathin. Je staré označení středního dechového průchodu vycházejícího u srdce a vedoucího ku hlavě. Později klade se jeho východisko do krajiny pupeční, což odpovídá změněným názorům. Vrchol sušumny je v hořejší části hrdla, pokračuje v krajině tracheji, průdušnice, až k aortě abdominalis, břišní. Konec poznámky. Druhý teče páteří a nazývá se sušumna. Dole v páteři je střediště zvané slunce, odpovídající plexu sacralis, z něhož vede průchod po pravé straně páteře, jímž proudí nervová síla nahoru. Celkem rozeznáváme 14 hlavních nervů, z nichž nejdůležitější jsou právě vyjmenované ida, pingala a sušumna. Poznámka. Pingala, souznačné s názvem Surya, je pravý dechový průchod ústící na dolním konci sušumny. Konec poznámky. Jich důležitost vysvětne teprve při cvičení. Všechny tyto provazce neboli nádí, průchody, jsou nitky z jemné astrální látky, po nichž bychom marně pátrali ve fyzickém těle. Proto také západní anatomové odmítají indickou anatomii, která je vlastně anatomií astrálního těla lidského jako imaginární, čistě spekulativní, zajisté neprávem. Poznámka redakce. Vodičem nervové síly jest systém krevní, skládající se z mnoha tisíců silnějších i jemnějších trubiček, jimiž procházejí krev a nervová síla
a jež moderní věda nazývá žilami, tepnami a vlásečnicemi. Indická filozofie nazývá je nadami. Tři hlavní nady jsou Ida, Pingala a Sušumna. Poslední je trativodem, jímž proudí prana ze své zásobárny Míchy. Idou prochází prana, činá v levé polovici těla, Pingalou pak ona část prany, jež funguje a proudí v pravé polovici těla. Guru Rama, principy Hatha Jogu. Česká okultistická revue Lucifer. Konec poznámky. Uvnitř sušumny je dutinka zvaná Čitra, v níž podle indické filozofie joginů sídlí božský duch. Je to pravděpodobně sídlo životní síly. Dole, v oblasti plexu sacralis, nalézá se lotos Adhar, zvláštní nervové pletivo, kde sídlí nejvyšší bohyně Kundali, symbolizující sílu plodivou. Provazec po levé straně, zvaný Ida, navíjí se kol sušumny a ústí v pravé chřípy, kdežto provazec po pravé straně, Pingala, vina se kol sušumny vstupuje do levé chřípě. Vývoj sušumny je šestistupňový, avšak toliko o pěti je dnes dovoleno pojednati veřejně. Cokoliv se přihodí člověku za života, je výsledkem jeho karmanu a všechny žádosti doléhající na nás v nynější naší existenci, přinášející nám radost anebo zármutek, vyplývají z našeho minulého karmanu. Proto bytost, jež v minulém životě hromadila jen dobro, mívá pravidelně radostný život, avšak ne vždy. Naopak bytost, nahromadivší mnoho zla, sklízí též mnoho utrpení a soužení v nynější existenci. Proto jogin žije tak, aby si netvořil více karmanu, což v jistém smyslu je konečným cílem jogické praxe, aby zničil všechny žádosti, jež plodí nové karmické závazky a tak se vyhnul další inkarnaci. Všechny žádosti a vášně lze zničiti toliko vnitřním poznáním. Na východě žák neblouzní, ani nehloubá bez pomoci guruovi, naproti tomu žák západní začíná studovat sám a věří, že guru se mu objeví, až bude připraven. Kdož byli tak šťastní, že nalezli gurua, nepotřebují těchto řádek. Podotýkám jen, že žák má se blížiti k svému učiteli s náležitou úctou a nejhlubší oddaností. Bývá zvykem u východních čélů velikých mistrů, že se věnují celé jejich potřebám, jež ostatně jsou velmi jednoduché a nepatrné. Pyšný člověk neměl by se nikdy hnáti za okultním věděním, po němž horečně dychtí, jež to stává se mu prokletím a zkázou. Žák, jenž se odhodlal cvičiti yoga, nechť odébéře se, pokud možno, do zátiší, kde může samoten obcovati s přírodou. Nedovolují-li tomu okolnosti, nechť zvolí sobě alespoň místo, kde by nebyl nikým vyrušován. Pak nechť zaujme následující držení těla. Posadí se na zemi s přeloženýma nohama tak, aby chodidla dotýkala se stehen, a vloží pravou ruku do levé. Jazyk stočí nahoru, aby se opíral o patro a nedotýkal se zubů. Poznámka redakce. Hatha jogin může spolknout ti jazyk. Říká se, může-li kdo spolknout ti jazyk dozadu obrácený, zprostí se stáří i smrti, přemůže spánek, hlad i žízeň a vymaní se z hranic času. Schopnosti dokonalého Hatha jogina jsou vpravdě podivuhodné. Lze mu vůlí cokoliv učiniti i odčiniti. Ovládá veškeré fyzické zákony. Svámí Abhedananda, pět stezek k nejvyšší pravdě. Konec poznámky redaktora.
Jazyk stočí nahoru, aby se opíral o patro a nedotýkal se zubů. Upřeně hledí na špičku nosu. V této pozici cvičí pranajamu, jak jsem již popsal v kapitole 2. Žák projde tu 4 stavy. Stavem počátečním, stavem vytržení, stavem poznání a stavem dokonání. Všimne-li sobě žák dýchání, sezná, že někdy dýchá levou, jindy zase pravou chřípí. Proudí-li dech pravou chřípí, pingalou, sluncem, má žák pojisti. Proudí-li levou chřípí, idou, měsícem, má jíti spát. Cvičení dechová nemají se konati při prázdném žaludku ani hned po jídle. Doporučuje se požíti před cvičením vlažného mléka s kouskem másla. Žák cviče nejprve pozoruje, že se značně potí, počáteční stav. Ve druhém stadiu tělo žákovo prudce se chvěje, stav vytržení. Ve třetím stádiu, stavu poznání, tělo skáče a ve čtvrtém stadiu, stav dokonání, pokročil-li žák dostatečně, může se i vznésti do vzduchu. Může-li tak učiniti, pak se říká, že dobil vlády nad vzduchem. Jest mu však dále pokračovati ve cvičení pranajamy, až ji dovrší. Síly, jichž jogin takto nabývá, jsou schopnost věštecká, schopnost přenosu těla vzduchem na určitou vzdálenost, jasnovidnost, jasnosluch, schopnost vstoupiti do těla druhého člověka, moc přeměňovati obyčejné kovy ve zlato, učiniti se neviditelným a podobně. Dosáhne-li žák onoho stupně jogického vývoje, že může zadržeti dech až na 3 hodiny, ovládne, jak je psáno v písmech indických, všechny mocnosti a síly a nic není mu nemožným. Domnívám se, že by mnoho Evropanů tohoto stupně nedosáhlo, ještě nemohli by věnovati ke cvičení potřebný čas, kdyby však poctivě cvičili, není důvodů, proč by nemohli tak vysoko postoupiti. Žák takřka pije denně vzduch, čímž zahání pocit únavy a stáří. Ústa jsou zavřena, zuby pevně semknuty, jazyk stlačen k patru těsně při zubech a vzduch vniká anebo je pozvolna vdechován křípěmi. Cvičí-li tak ráno a večer a představuje si, že vzduch proniká ke kundalini, může takto vyléčiti kromě jiných nemocí i tuberkulózu. Může-li žák píti vzduch ve dne, v noci, dosahuje v brzku jasnovidnosti i jasnosluchu. Kdo takto pravidelně cvičí po 6 měsíců, může zbaviti se veškerých nesnází, obtíží i hříchů. Kdo pokračuje v takovém cvičení po dobu 1 roku, ovládne živly a přinutí je, aby poslouchali jeho rozkazů. Tak čteme v indických písmech.